zbýval už jen jeden poník, kterého měli Brunýs na Larku najít, a tohle vytištěných instrukcí. Ty digitální bylo samozřejmě nutné zničit, aby se tím terminátoři v budoucnu nemohli dostat a využít je v náš neprospěch. A také bylo třeba maily všech zúčastněných zabezpečit, aby terminátoři nemohli zjistit, kdo všechno pomáhá. Jenže, kdo v téhle době má takovou sílu, takovou moc a ovládá technologie mocnější než hustodémonsky krutopřísné heslo? To by dokázal jen jediný člověk na světě. Se zdařilo. Už ty byli v bezpečí a ještě jsme získali přítele na telefon.